Krásný den a já vás vítám u dalšího Na slovíčko s Petrou. A dnes tu mám ve svém virtuálním studiu hostku s takovým zvláštním jménem Eliška Písko. Ale vyslovila si to dobře, děkuju. A já už jsem kolikrát přemýšlela, jestli se to říká Kisko, Ciko. Takže ona se nám představí a řekne nám, jak k tomu zvláštnímu příjmení přišla. Já jsem to upřímně tak trošku čekala, že dojde na otázku na moje příjmení. Tak v první řadě, Peťo, já děkuju, že jsi mě pozvala do svého podcastu, moc mě to těší. A ke svému příjmení jsem teda přišla, takže jsem si vzala Slováka a nechtěla jsem přechylovat, takže se jmenuji Cisco. Co A děláš? co dělám? Tak jsem certifikovaná koučka na volné noze. A nejčastěji spolupracuju s ženama podnikatelkama a také manažerkama týmu. A pomáhám jim k ujasnění, ale nejenom ujasnění, ale i plnění jejich biznisových a soukromých vizí. Přičemž společně hledáme cestičky, jak těch vizí hravě dosáhnout. A řekla bych, že to slovíčko hravě je tam hodně důležitý. A výsledkem pak je, že ty ženy se krásně uvolní, naroste jim energie, sebevědomí a začnou si víc užívat život. Zmínila jsi slovíčko hravě. Proč je pro tebe slovíčko hravě důležité? Tak já při koučování vycházím z metody život jako hra. A my si s každou klientkou určujeme na začátku, co je taková její velká hra, jinými slovy, co je její sen. Takže my se hodně dostáváme do té hravosti, my nechceme zpátky do školy, my nechceme plnit úkoly, ale my si tu cestu chceme fakt užívat, jako by to byla nějaká hra. Takže je to taková hezká, uvolněná, hravá metafora. A týká se to hra jako naschovávanou, nebo člověče nezlob se, anebo je to hra jako Macbeth třeba? Příklad. Ano, například, jo, ale tam je důležité, aby si každá ta klientka vybrala takovou hru, takový název, takovou cestu, která s tím nejvíc rezonuje. Jo, takže je to jako velmi individuální věc. Já tam neurčuju ty hry těm klientům, to si určují oni sami. Takže kdybych si třeba vybrala hru Člověče nezlob se, tak budeme postupovat po čtverečkách a budeme házet kostkama? No, vlastně pokud je to ta tvoje cesta, pokud chceš chodit po čtverečkách postupně, tak proč ne? Jo, je to každýho věc. Když mám z dětství oblíbenou hru Člověče nezlob se a mám s ní krásné vzpomínky, a je to pro mě něco, co si umím představit, že aplikuju do nějaký svůj životní výzvy, tak proč by to nemohlo být zrovna Člověče nezlob se? A kdybych to třeba pojala tak, že se furt rozčiluju, takže budu hrát Člověče nezlob se. Budu to brát krok po kroku, ale co tam jsou ty kostky? No, to je zase, jako to je v rámci metod koučování, jo. My tady vycházíme z, nebo my, já konkrétně vycházím z určitých metod a ty kostky jsou určité jako strategie, které společně stanovujeme, jo. To znamená, my se díváme na to, jaký měřitelné výsledky chce dosáhnout ten daný klient. Díváme se na to, jaké schopnosti potřebuje získat a třeba i na jakých charakterových vlastnostech zapracovat, jaké naopak upozadit. Takže aby byla konkrétnější, tak to je většinou potom ta cestička. To jsou ty políčka. No a ty kostky, to si můžeme představit, to můžou být třeba jakékoliv životní situace, které přijdou prostě do cesty. A jak jsi se zrovna ty ke koučování dostala? No, já jsem sama zažila to, jaké to je být koučovaná. Takže já jsem byla asi půl roku v roli klientky a já jsem přišla se záměrem, že si chci vyřešit svoje trable se stravováním. Já jsem měla jako do dneška, samozřejmě to není ideální, ale měla jsem různé alergie, intolerance a taky jsem trpěla záchvatovitým přejídáním. A vlastně jsem díky tomu koučování jako velmi záhy zjistila, že to není úplně tak o tom, jak se stravuju a tak dále, ale je to jako symptom nějakých mých psychických potíží. Jo. Takže my jsme tady to objevili, přestali jsme řešit jídlo a začali jsme se zabývat jako klasickými tématy. Vlastní hranice, sebevědomí, ženství, jo, která se tak trošku někdy na té cestě ztratilo, a finanční hojnost a podobně. Takže já jsem v tom našla obrovské zalíbení a
A pak už to mělo hodně rychleji spát a hned po svatbě jsem nastoupila do výcviku. Co tomu říkal manžel? No tak on ví, že já, když si něco umanu, tak že to tak většinou taky je, takže já musím říct, že mám obrovskou podporu v něm. A co jsi dělala předtím, než se zdala na koučování? Tak ta moje cestička byla taková trošku zamotanější. Já jsem předtím vystudovala nejprve teda obchodní akademii na střední škole v Rakousku, pak jsem šla studovat transkulturní komunikaci taky v Rakousku ve Vídni. A já jsem si vždycky myslela, že budu dělat jazyky, že budu třeba pracovat v nějaké nadnárodní firmě, že tam budu překládat, tlumočit. A to byl takový jako můj domnělý sen. Ale ono to tak jako nebylo. Já jsem postupně zjistila, když jsem nabrala ty první zkušenosti v nějakých těch nadnárodních firmách, že to teda jako úplně není moje cesta. A byla jsem trošku zoufala, protože v každé té práci jsem byla třeba 5-6 měsíců, jo, maximálně třeba rok. A nikdy to nebylo ono. No, takže jsem si potom řekla, pojďme vymyslet něco jiného, já chci být svobodná, já chci být na volné noze. A tak jsem si vymyslela takový online projekt a učila jsem studenty online němčinu. A to mě potom už jako dostalo celkem blízko k tomu, že jsem začala koučovat, protože ty rozhovory se studenty šly hloubš a hloubš. Já jsem si říkala, mě nebaví předávat gramatiku, já chci dělat něco trošku jiný. Takže to byla zhruba ve zkratce moje cesta. Napadlo mě u toho, když to vyprávíš, chceš-li Boha rozesmát, sděl mu svoje plány, že jo? Přesně. Jo, je to tak. Že tam sice si je nakrásně měla, ale někdo vyšší s tebou měl úplně jiný plány. Teď mi napadlo jenom tak, když mluvíš o těch jazycích, koučuješ třeba i v jiných jazycích nebo jenom v češtině? Úplně upřímně, jenom češtině, protože já sice jako tu zkušenost, znalost mám němčiny, ale přece jenom já jsem i toužila vrátit se zpátky k té češtině. Mně ta čeština je prostě nejbližší a třeba časem, já to nevylučuju, třeba časem k té němčině zase se dostanu, ale momentálně to cítím tak, že mám české klientky. A teď se ještě zeptám, ty říkáš život jako hra. Jaká by byl tvůj život? Já si myslím, že to je taková hra k vnitřní svobodě. Ona je to vlastně i jedna z koučovacích technik, kterou používám s klienty, když se chceme dostat ze strachu do flow. A mně se to vlastně moc líbí, ta představa takové vnitřní svobody, že mě nic nesvazuje, že jsem tam taková autentická, že jsem tam v takové lehkosti a že si to prostě užívám. Tak to je za mě taková jako symbolika té mojí pomyslné hry, té mojí cesty. A kdyby si měla dát nějaký název, teda krom hra v vnitřní svobodě takový, kdyby si měla najít ty profláklý názvy, třeba kdyby se spíš nad tím zamyslela. Jako určitě to nebude žádná míčová hra, jo? Protože tam jako já jsem nikdy nebyla expert a spíš jsem se těch míčů bál. Ale já si myslím, že to je taková party alias. No, nebo takové ty aktivity, jo? Že to mě vždycky bavilo, že to je takový pestrý, že tam děláš tu pantomimu, zároveň hádáš slova, takže to je prostě takový, že se u toho hodně smějeme a bavíme s partou. O té spolutvorbě, že? Přesně tak. A když jsme u těch aktivit, která z těch disciplín v aktivitách je tvoje nejoblíbenější? No. Já si myslím, že oni jsou pak takový i odnoši, že tam něco modeluješ, jo? Že tam máš i modelínku, tak to je jako takový vyjádření kreativity a tam se u toho jako vždycky hodně nasmějeme. Takže já si myslím, že když to má co dočinit s tímhle druhem kreativity, tak mě to baví nejvíc. Já se přiznám, že mě vždycky nejvíc bavilo vysvětlování slov, protože jak jsme bilingvální rodina, tak je to velká legrace, protože to spíná úplně jinak. Takže když třeba moje děti si navzájem vysvětlovaly, no, jestli schválně, co to uhodneš, jo. Pes, Ano. který má na sobě mraky. Pes, který má na sobě mraky. Ty jo. No tak to nevím. To mi prozradí. Pudl. A jo. Takže u tohohle já se nejvíc bavím.
To je krásný, to mě pak vůbec nenapadlo. Ty slova, to je taky oblíbená disciplína. Jo. Tam kolikrát i, ona se to nezdá, ale slovenština může být někdy taky jako docela záhadná. Jo? Takže když to hrajeme s manželem, tak kolikrát se tam na něčem zasekneme a musíme si to vysvětlit. No. Přesně tak, to znám. Kdybychom teď opustili teda život jako hru a zeptali se, co život tak obecně? Co život tak obecně, jak já vnímám život jako obecně, nebo jak žiju obecně? Jak si to vysvětlíš? To je na tobě. Co a ty a tvůj život? Já a můj život. Tak já bych řekla, že já jsem se opravdu našla v tom, co dělám. A já jako hodně potřebuju v tom životě mít tu esenci svobody. A toho, že já si ten čas plánuju sama. Já bych jako skutečně nemohla být 40 hodin týdně někde zaměstnaná. Zkusila jsem si to, ale už to opravdu není moje cesta. Takže já se vlastně, ačkoliv to zní jako obrovský kliše, ale kliše je prostě zarytá pravda, tak já se probouzím a já mám radost. Já mám radost, protože já se potkám denně s 2, 3 klientkama a já si je užívám. Jo? Já vybírám si takové, s kterými si to můžu užívat, s kterými je to skutečně zábava a baví mě to. A kromě toho možná ještě můžu zmínit, že jsem taková požitkářka a takový kavárenský povaleč. A na to je Brno úplně ideální, takže tady je spousta krásných kaváren. A tak bych řekla, že si to tak jako umím užít, umím vychutnat ten život. A zároveň miluji jógu, tam mě tak jako ukotvuje, uzemňuje. A minulý rok jsme se sestřenicí uspořádali 3 jogové pobyty. Takže to bylo zase něco nového, protože najednou z toho online jsem přešla do offline, najednou tam byly ty ženy a bylo to krásné, protože jsme s tou sestřenicí tak nějako taková hezká dvojka, hezky jsme se doplňovali a ženy si to užívaly, takže takové zprostředkování relaxu ostatním ženám, to k mému životu taky patří a moc mě to baví. Jsi mluvila o kavárnách v Brně. Pojedu asi za 14 dní do Brna. Doporučila bys mi nějakou kavárnu? Je, no určitě. A Coffee Trail na Lidické, to je naše oblíbená. Tam chodíme s manželem na branče a proběhly tam všechny moje jako zásadní životní schůzky, takže tam určitě doporučuji zajít, mají tam výborný jídla. A pak třeba fajn je Skok Urban House, tuším, že je to Dominikánské náměstí a tam je to taky moc příjemný, taková hipsterská kavárnička. Nebo třeba Podnik kafe, ale za mě je srdcovka Coffee Trail. Tak už to tady mám napsaný. Tak dej vědět, jak se ti líbilo. Tak, a já bych se teď vrhla na ty mýty, protože to, co jsi mi řekla, myslím si, že bude jako na dlouhou diskusi. A já jsem se schválně tomu vyhýbala, abychom na to omylem nezabředli. Proto jsem se bavila spíš o tobě a o tvém životě. Že ty mýty, které jsi si připravila, jsou za mě úplně moc a moc zajímavý. A myslím si, že se tady rozvine zajímavá jako diskuse velká. Tak jdem na to. Skvělý. No já jsem si říkala, to je tak skvělé, že tady ta kategorie existuje, jo? Že si něco takového dala do svého podcastu, protože ono se s koučováním pojí skutečně hodně mýtů. Ten první za mě je, že koučem je dneska každý. Ten Ten mi baví taky. No, já to hned vlastně objasním. Já bych tomu řekla, že není kouč jako kouč rozhodně. Jo, že je skutečně skvělý se podívat na to, jaké vzdělání má ten kouč. Bavíme se tady o důvěryhodnosti, třeba té instituce, kde já ten výcvik dělal, to znamená ideálně, když má nějaký akreditovaný výcvik, protože často se dneska setkáváme s kouči, kteří mají třeba nějaký víkendový kurz,
Jo, na konci je výsledkem nějaký diplom, nějaké razítko a tím to končí. Jo, a za mě pak se nemůžeme úplně bavit o profesionálním kouči. Kouče kromě toho dělá i samozřejmě počet hodin v praxi. Takže tam bych se skutečně dívala i na to, že ten kouč by měl mít za sebou určité hodiny v praxi a samozřejmě by to měl být někde transparentně vidět. Jo, třeba na webu, jaké má za sebou vzdělání, jaké má za sebou, nebo kolik má za sebou hodin v praxi. A co je také hodně důležité, že ten coach se řídí etickým kodexem, že vám to třeba i někam dá vědět, nebo to má přesně zase na webu, že se řídí nějakým takovým kodexem, který ho vede. Možná bych ještě doplnila, že tam je důležitý, aby ten kouč se sám neustále vzdělával. No, aby prostě neusnul na vavřínech. Je to otázka seberozvoje a je v téhle profesi obrovsky důležitá. Takže tolik asi k prvnímu mýtu, že... Já ne, s nimi tak neutečeš. Pojď do mě. Já si přiznám, že když já si vybírám kouče, tak si ho rozhodně nevybírám podle certifikátu etického kodexu ani od koučovaných hodin. Sedne. Teď ti to nabourávám trošku. Vůbec ne, vůbec ne. To je vlastně jako jedna z těch položek, která tam patří taky. Jo? A protože ta chemie mezi koučovaným a koučem je obrovsky důležitá. A to je vlastně další bod. Já jsem o tom chtěla mluvit ještě dál a vlastně to byl i takový můj záměr a takový poselství, že dneska spousta koučů nabízí setkání zdarma. Jo? A to je třeba 1-2 hodinky, kdy my se můžeme zkusit, jak nám ten člověk sedne. A já vždycky říkám, a nemůžete nic ztratit, pojďte to vyzkoušet. Jo, jde o hodinku z mého života, já zjistím, jestli to tam skutečně rezonuje mezi náma, jestli si umím představit s tím člověkem jít nějakou cestu třeba 3-4 měsíce. Takže to je obrovský důležitý faktor a děkuji, že to zmiňuješ. Protože já si nepamatuju, že by kdy nějakého svého kouče, mentora nebo něco kontrolovala, tak se mi předveď, ukaž, co máš za vzdělání a tady mi pošli potvrzení o odkoučovaných hodinách. Já na to úplně dlabu. A myslím si, že na lidí to dělá. A ty jsi zdůraznila na začátku, že koučem je dneska každý, že to není pravda, protože mají vzdělání a já jako to uznávám, o tom žádná, ale když rozlišíme kouče a kouče, tak v čem se liší? Já jako na to vzdělání docela apeluju, ale samozřejmě ono, vzdělání není všechno. Tam je taky, já si myslím, že ty klienti to tak intuitivně vycítí, jak se s tím koučem oni sami cítí. Jo, že to je i hodně o tom, jak nám to sedne, jaký má třeba on metody. A podle mě, když se bavíme o koučovi profesionálovi, tak on v tom setkání je třeba jenom na 20% z celé hodinky. Že on tam nemá potřebu vnášet sebe, že on je tam skutečně jenom jako a takový parťák, který pokládá ty otázky, který je tam se mnou, který slyší mezi řádky to, co nebylo ani řečeno, ale je to část toho aktivního naslouchání, který prostě, na kterého je spoleh a kterýmu já kolikrát řeknu i věci, které neřeknu nejbližším členům rodiny. No, takže za mě my to můžeme i vycítit, nakolik se cítíme vyslechnutí, nakolik se cítíme uvolnění s tím koučem, nakolik nás tam tlačí někam, kam nechceme, ale nakolik jsme tam jako my sami svobodní. Protože ještě k tomu mám další věc. Já znám třeba spoustu kouček, většinou jsou to ženy, teda pardon, který mají vystudováno ledascos a další akreditovaný kurz a další. Ale vlastně se nerozjeli pořádně. Víceméně neustále mají pocit, že nejsou dostatečně vzdělané. A já vím, že to je, jak tomu říká Jana Popelka, lemra studující, jo? Ale tady je krásně vidět, že byť třeba ta žena má 10 kurzů a 10 akreditovaných kurzů a neustále se vzdělává, tak tam to není. A co to je, co liší toho kouče, který toho třeba má méně vystudováno a tuto koučku, nebo budu mluvit obecně jako koučka nebo kouč, to je jedno, bez ohledu na to, že ta je to muž nebo žena. Čím se liší?
že ten, který třeba toho má méně vystudováno, přesto je DE velmi úspěšný kouč nebo koučka ve srovnání s tím druhým typem kouče. To je zase skvělé, že tohle oslovuješ. Jo, to je otázka té sebedůvěry v té profesi. No, pokud já pořád si říkám, a ještě potřebuju tohle, a ještě nejsem dost, no, a ještě teda jako by to chtělo další vzdělání, abych konečně mohla něco, tak potom možná jako se vyhýbáme ty praxi samotní, která, jak jsem říkala, je tam obrovsky důležitá. A to je to, co jsem chtěla říct od začátku, že koučem je každý vzdělání jenom nestačí, ale je to přesně o té osobnosti, o tom člověku, jak si sám věří, jak do toho jde a jak moc chce pomoct těm druhým. Určitě. Já bych to možná tak jako shrnula do takových jako třech pilířů. Vzdělání, praxe a osobnost kouče. A tyhle ty pilíře jsou pro mě fakt zásadní. Jo, protože ty metody, které používáme, ono je to velmi choulostivá věc, svěřit se do rukou někoho. Jo, a tamto vzdělání je velmi důležité, spolu zase samozřejmě s tou praxí. Já mám teda to štěstí, že jsem absolvovala výcvik, kde od začátku byl kladený důraz na to, aby jsme měli dostatečnou praxi. Takže my jsme od prvního dne, jsem nastoupila do výcviku, a bylo mi řečeno, najdi si parťáka a koučuj od prvního dne. Všechno, co se naučíš, tak převáděj okamžitě do praxe. A tím byl jako ten start pro mě jednodušší, protože už jsem v tom tak nějak lítala. Jak když jsi řekla ty tři pilíře, vzdělání, praxe a osobnost, tak pro mě je to osobnost. Tím začíná. Aha. Pak Aha. teprve ta praxe a vzdělání to už je pro mě něco, jak když je ledovec, jo, tak to, co je pod hladinou. Protože samozřejmě to ovlivňuje to, co je nad hladinou, ale já to nepotřebuji vidět. Jo, to jako no, taková ta metafora, že u řidiče autobusu nás taky úplně nezajímá, kde co absolvoval, ale chceme, aby nás dopravil z bodu A do bodu B, samozřejmě. Já to vidím zase z toho hlediska, třeba i já, když si hledám sama pro sebe kouče. Tak samozřejmě, že pro mě je to obrovsky důležité, jak ti ovládá techniky a Přesně tak. Tak jdeme na další mýtus. Já jsem říkala, že ten první bude takový zajímavý. Jo, děkuji, že pokládáš zajímavé otázky. Mýtus číslo 2 je za mě, coaching mi k ničemu není, nechci řešit biznis. Tady bych řekla, že naopak, coaching je opravdu pro každého, kdo se chce posouvat, kdo chce růst, kdo se zajímá o seberozvoj. No to skutečně není jenom o tom vymýšlet nějaké biznisové strategie. Já tady jako můžu na rovinu říct, že když se bavím s manažerkami, tak ve velké většině se stejně dostaneme k work-life balance, dostaneme se k tomu, že jim chybí energie a že s manželem to neklape, jo, a tak dále. Takže do koučování lze vnášet opravdu tolik témat, no, že ta studnice je téměř bezedná a nejsem kouč, který řeší jenom biznis, proto jsem na začátku říkala, že se tady bavíme o biznisových, ale i soukromých vizích. Takže je to skutečně individuální služba a záměry si určuje klient sám. Teď já ještě do tohohle tématu vstoupím, protože tady se mi to krásně nahrává na otázku, třeba pro lidi, kteří neví, jaký je rozdíl mezi koučem a terapeutem, protože někteří lidé mají rozdělenou kategorii terapeut řeším soukromí a kouč řeším práci. A ty jsi to právě teď setřela. Tak pro ně vysvětli, jaký je rozdíl mezi koučem a terapeutem. To je strašně zajímavý, to jsem ještě neslyšela. S terapeutem soukromí, s koučem práci, to je dobrý. Terapie jde spíše do minulosti. Tam se bavíme o tom, aby jsme nějaké třeba psychické problémy, nějaké naše útrapy z minulosti, které nás ještě dneska stále svazují, drží na místě, nemůžeme se pohnout, aby jsme se jim podívali na kloub, aby jsme zjistili, co zatím je. Takže my jdeme z té terapii, to, co se děje dneska a jaký vliv na to má ta minulost. Když to u koučování, tam se díváme, ano, co se děje dneska, ale jak to bude vypadat v budoucnosti. Tam jdeme hodně do toho, jaká budeš, kým se staneš.
Jo? A co je ten tvůj sen na to už jako, co je ta hra? Takže to skutečně jdeme víc do budoucnosti. Takže kdybych to převedla do takové metafory, tak na terapii řešíme, že nám maminka zavřela medvídka do šuplíku, kdežto na koupu, jak si pořídit novýho. Perfektní. Výborně. Tak to byl mýtus číslo 2 a teď tady máme mýtus číslo 3. Tam se často setkávám s mýtusem, že coach by měl být expertizu v mém oboru. Já si myslím, že coach by měl mít expertizu především v koučování. Ovšem, ono to může fungovat. Jsou takový kouči, kteří mají třeba kombinaci s nějakou profesí, kterou ovládají dokonale. No, jsou to nějací experti v oboru. A je to zároveň třeba i kouč v jednom, tak potom je ta možnost, ale tady bych považovala za jako důležité to rozdělení rolí s tím klientem na začátku, když si stanovujeme dohodu, jak bude koučování vypadat, tak říct si na rovinu, hele, bude to teda kombinace mentoringu, coachingu a když se dostanu do role mentora, tak tě na to upozorním. Jo, například takto. Co vlastně může vyvrátit ten mýtus z mojí strany, je příklad, kdy jsem měla klientku a majitelku firmy, která mi naopak řekla, hele, mě obrovsky vyhovuje, že ty nejsi z oboru a že nejsi tak zaujatá. A my jsme mimochodem s tohle klientkou našli cesty, jak zvýšit obrat o několik milionů. A v tom jejím oboru jsem já trávila několik měsíců. Jo, takže tenhle příklad mluví za všechny, že jako skutečně coach nemusí mít expertízu v tom mém oboru, abych se já jako klient mohla někam posunout. Jakým způsobem to třeba děláš, když se dostaneš na oblasti, nebo právě třeba, které vůbec nerozumíš? Já to jenom srovnám. Já třeba pracuji s klientem, který je expert na projektové vedení a tak dál, točíme videa a taky tomu vůbec nerozumím. A vždycky se ptám v takových jako kódech, nebo si to přivádím do svého jazyka. Jak to děláš ty, kdyby ses ocitla, řekněme, koučka akademických pracovníků v oblasti tavení železa? Jako zase, já bych tam zdůraznila, že nikdy se nechci úplně jako dostat do té role, aby mi klient musel vysvětlovat, jak u něj věci fungují v oboru. To úplně jako není předmětem koučování, ale pokud se tam třeba jako může se stát, že já nezachytím úplně všechno z toho oboru, když o něčem mluví, ale on ten princip koučování je jako vždycky stejný, takže já jako skutečně tomu sváření nemusím rozumět, jo, do detailu, ale vždycky jde o ty metody, které používám a když něco vyloženě jako potřebuju, tak se samozřejmě doptám, ale to se moc nestává. Tak to byly naše mýty. Zbořili jsme tři. Koučem je dneska každý. Kouč mi k ničemu není, protože neřeším biznis. A ten třetí, kouč by měl být expert v mém oboru. No a teď se vrháme na kategorii pěti rychlých otázek a odpovědí, kategorie kočka nebo pes. Jsi připravena? Pojďme na to. Kočka nebo pes? Pes. Vůně nebo chuť? Obojí. Holinky nebo dřeváky? Halinky. Čokoláda nebo slanina? Čokoláda. Záclona nebo roleta? Záclona. Tak máme to za sebou a teď už nám zbývá úplně poslední část našeho rozhovoru a to je propagace na plné pecky. Eliško, co pro nás máš, co pro nás chystáš a kde tě můžeme najít? Povídej. Tak já bych sem určitě moc ráda pozvala všechny odvážné, tvůrčí ženy, které mají tu chuť se posouvat do takového mého nového programu. Já jsem ho ještě nikde nepropagovala, je to taková moje podpultovka. A ten program je založen na 3měsíční individuální spolupráci se mnou. Jmenuje se Síla prostředí. A my se v tom programu společně díváme do detailů
na různá prostředí té klientky. A když řeknu prostředí, tak nemyslím jenom to fyzické, jenom ten náš obývák, ale myslím tím i vztahové, networkingové, tělesné, čili jako jak se cítíme ve svém těle, jak vyzařujeme, jakou máme energii, technologické, spirituální a podobně. A protože všechna tato prostředí jsou naším zrcadlem, tak tím přínosem pro klientku potom je, že ona dokáže hluboce reflektovat to, kde má ty díry v lodi, takzvaně, který jí brání posunout se dál. A společně vytváříme takové podpůrné prostředí, které vede ke spokojenosti klientky. Takže pokud vás to zaujalo, tak se pojďme potkat. Nabízím setkání zdarma. Je to hodinka, kdy se můžeme právě ověřit, jestli si sedneme, jestli by to fungovalo. A aktuálně mohu přijmout 2 až 3 ženy. Tak zase všechny odkazy dám do popisku pod videa. No a Díky. máš ještě pro nás něco? Co ještě můžu nabídnout? Ještě můžeš nabídnout, anebo rozloučit se, to už je na tebe. Já možná ještě zmíním, že pokud by některá z klientek měla chuť se mnou spolupracovat i mimo ten program Síly prostředí, tak ta možnost tady určitě je. Co bych možná ještě chtěla dodat závěrem, já samozřejmě se nechci vůbec pasovat do role nějakého kazatele, ale já jako moc ráda inspiruji tím, že to naše studium nemusí skutečně určovat celou naši budoucnost. Jo, že na tu změnu v životě fakt nikdy není pozdě. Tak to je taková jako pro mě hodně důležitá věc. A další věc, na tu změnu v životě nikdy nemusíte být sami. No, takže pojďte zkoušet hledat a držím vám palce. To je krásný, Eliško, krásná slova na závěr. Já jenom podotknu, že to nádherně navazuje na díl, který byl, nevím, před 14 dny, kde mídlenka Lenka Sojková zahájila svůj biznes po 50, kdy začala vyrábět vonavá mídla a přírodní kosmetiku. To je vlastně. Nikdy není pozdě, přesně tak. Nikdy není pozdě. A zrovna minulý týden tady byl cukrář Roman Janeček, který nastartoval firmu Věnečky Janeček a přitom se věnoval biznesu. Cukrařina byla jeho koníček. Takže nádherné příklady toho, že sice něco máme vystudováno, ale není nikde psáno, že se tomu musíme věnovat celý život. Prostě Přesně. tam, kam nás to zavane, tam, kam nás to zavede, tak tam máme svoje srdce asi a to bychom měli dělat. Je to tak. Tak já bych se s tebou, Eliško, rozloučila. Moc ti děkuju. Ještě jenom podotknu znovu, že tě lidé můžou najít. Vím, že na LinkedIn, kde tě ještě Ano. webovky máš? Mám webovky eliškacisko.com, můžeme dát do popisku, tam najdou i můj e-mail, přes který mě můžou oslovit. Tak, krásný. No a mně nezbývá, než se rozloučit, poděkovat za pozornost a těšit se zase na příště na Slovíčko s Petrou. Mějte se nádherně.